Takže čus lidi, já vás zdravím u novýho Borderlandsu 2. Tohle hru budu točit teda, ale zatím to teda vůbec nechápu, ono se mi... Počkejte, já musím trošku hlásit, stlumí ten zvuk, protože je to hrozně nahlas. Audio... No to na jednička schválně si to pomůže. Tak. Tak, už je to lepší. Já doufám, že se mě slyšeli, to předtím. Já doufám, že tady tu hru nějak aspoň trochu pochopím. Že to nebudu úplně lamit, jinak na dalším videu tady z Borderlandsu 2, tak už se mnou bude hrát kámoš. Teda uvidím, co budem hrát, ale... On to určitě už bude vědět, jak to hrát, protože já to fakt nevím. Jinak na stránce Shakes and Fidget jste mohli vidět, že tady o tu hru pořádám soutěž. Jo, soutěž. Jinak pravidla se dozvíte v příštím videu. Nebo příště nebo po příštím, uvidím ještě, jak na to budu mít čas. Jinak počítejte s tím, že vyhlášení bude tak za 3 týdny. Aby měl každý dost času se přihlásit a zodpovědět mi nějakou otázku, protože to nebudu dávat zadarmo. Plně bez toho, aniž byste něco věděli. Welcome. Well done. Ježišmarja, kam zase jít? Já chci už nějakou zbraň a střílet. OK. Open! Já se snad zapnu snad ten zvuk, protože to je hrozně vtipný, podle mě. Jinak jestli si myslíte, že tady ta hra je kravina, tak... Možná je to trošku pravda, ale prostě neříkejte mi, že ta grafika není úplně libově nakreslená. Mně se to prostě nehorázně líbí. Hop. Ježišmarja, co to je? A tam mi to dal nějaký bod, že to máme si jít? Co to je? No, to crouchers. Dungeons. Proč vůbec nevím, co mám dělat, to není fair. Já teď čtu ty titulky. A číst je nestíhám a... Ježišmarja, co to je? To je nějaký nepřátel, co? Pomoc! Co to je? Tak to jsme tady dopadli. Update, tap. My first gun. Jo, to by se hodilo. Level 1. Quest sword track. Tak asi enter. Enter. Můžu dát enter. Mačkám enter a nic to nedělá. Pitch down, pitch up, pitch up, pitch down. Escape close. Quest sword. Accepted. Normál. Hej, ale já to chci přijmout. No tak. Já to chci přijmout a nejde mi to. Sakra, s tom vůbec nevyznám. Region difficult. Co mám sakra dělat? To gun. Air search cabinet. Enter. Enter. Pistolka. Máme pistolku. Já mám pistolku. Tak to ne, to je libovka. Tap. Já jsem udělal nějaký. Takže enter. Enter. Co mám dělat dál? To handsome. Už mrda, tady toho týpka se hrozně bojím. Sakra, co mám dělat? Bože, co to je tohleto? Otevřeme tohle. Peníze. Třeba nám k něčemu budou. Take. Epic. Pick. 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 To je sranda. Takhle by to bylo dobrý, kdybych si jenom jako sbíral peníze. Takže cože mám dělat? Blind child. Kve? Jo?
Completed. Enter. Tak. No. Už to mám něco dobře. A tady. Tady mám mít. Tak to jo. Již mara, co to je. Mě asi vede tady ten týpek, co? Hop, hop. Door up. Ok, otevřeno. Trevor. Ježišmarja, nechci nikam cestovat. Ještě to udělám špatně zase něco. Oh, už jsme venku zase, super. Se jdeme zkoumat mapu, nebo já nevím. Jsem mouse to fire. Smouse to, I'm down. Up on side. Jo, tak tomu rozumím a takhle jasně to chápu. To chápu. Tak já vystřelím. Funguje to. Proč je to jenom obyčejná pistolka? Já chci kulomet. Já chci kulomet, já nechci pistolku. Tak mě tady ten týpek pořád. Ježiš, tam někdo je. Protect me? Co to je? Enter. Ježišmarja, kolik jich je. Už mi došly náboje, nebo co? Oh, už jsem jednou zabil. Oh, nice. Já to školím, to není ani možný tohleto. Ty vole. Tam je další. Oh, headshot. Umři. Zabil jsem ho. Ty jo, nikdo nehrál v životě líp Borderlands než já. Jinak tuhle tu hru hraju po první životě, jo, tak abyste se nedělali, že to takhle lamím. Ne, fakt vůbec nevím, co to mám dělat. Stůj! Říkal stůj. Why again? Jack? Jaký Jack? Já vůbec nevím, o co jde. Jak předtím mi tady hrála taková nějaká divná ukázka a trvalo to asi 5 minut, jo, strašně mě to nebavilo. Co chce zase tady ta ženská? Co je toto? Open. Vypadá dobře. Pick up. Teď to nejde otevřít, proč to nejde otevřít? A kde je ten můj týpek? Tamhle. Už je tam, kde je ten idiot? Ježišmarja. Co to je? Ježišmarja. Jo, tady seš. Pistolka. Ježišmarja, to je hrozně blízko. Zkusím nůž. Nůž. Funguje, tak to je dobrý. A nejsi kritikál. Myslím, že tady ta hra mě bude bavit. Z toho bude víc než jenom jedno videjko. Ta libovka. Ježišmarja, jsem se lek. No to skáče. Nůž. Ta libovka. Tuhle hru budu pařit od rána do večera. Co za edit, to je debil tohleto, ty vole. Ta libovka? Tahle ta hra je boží. Ježmarja, to je idiot, ona neumí ani jezdit. Jezdí nebo se na ně vykašlal. Já mám jít sem? Tak jdem, ježišmarja, kudy? Kudy, hop, nejde. Otevře mi cestu, idiote. Tak takhle je taky způsob. Ježišmarja, co to je? He's very close. Což je hodně blízko, frajer. Ježišmarja, co to je? Knuckle-grager. Jo, já to ani nepřečtu. Toho sundám, to byla lanka. Kde je lanka? Tamhle. Tyvo, co to je? Co to je? Co to je za hacker? To je hacker. Hacker, pomoc. Hacker. Já jdu domlátit pistolkou, protože už mi došly náboje. Proč už nemám náboje? Já ho tady zmlátím s sekerkou. Moje sekerka. Ježiš. Mare, kam jde? Ježiš Maria.
Jasně, jako jinou zbraň normálně. Ježišmarja, oni jsou dva. No to ne jako. Co to je? Co to je za hacky? Pomoc! To jsou hacky. To není možný. Co to je? Co to je? Proč já nemám žádný zbraně? To ale není fair tohleto. To není hra. To je debilita. O, vole, jsem mrtvej, ty vole. No, nejsem. Co mám asi tak dělat, ale jako? Co mám dělat s tím, když tady po mně jde asi 100 nějakých debilů? Ah, pistolka! Aha, už jo. Teď to je taky konec. Ajá. A jak mám asi žít? Fight for your life. Boju za svůj život. On bojuje za svůj život a takhle to dopadlo. Ach. Jsem mrtvý. Super, no. On byl super, no. Co se dělá? To jsem jako to načetl znova, anebo jako, to je divný. Tuhle room asi. A nechci padat. Pistolkou, ne, kladivem. Umři! Ojo, ono zase mi došly náboje. To není fér, jako. Aha! Já mám mačkat Ečko, abych se probudil. Ježiš Maria. To mi nemohli říct dřív. To není možný tohleto. Chyjo, já jsem lama. Já chci nějakou zbraň. A už mám víc nábojů, už mi radši dávají víc. Ne, frajer. Stejně počkám. A tam. Ty vole. Oh! Wow, vedle. Ty vole, ještě vědět, kde má hlavu, to by to pošlo líp. Kritikál. Vedle. Vedle! Ne! Kde bere pořád ty kameny? Večkem ho sundám. Teď ho udělám, já ho sundám, majzla. Get a... Jo! Zabil jsem ho? Zabil jsem ho, já jsem ho zabil! Zázrak. No už mi došly náboje zase. Já nechci peníze, já chci náboje. To jsou náboje? Jo, to jsou náboje. To jsou taky náboje. Jo. Yeah. Jsou náboje, tady to jsou náboje, tady to jsou taky náboje. Oh, nice. Nice. Takhle to má být, já chci náboje. Bez nábojů zase nic dávat nebudu. Kam že mám jít? Kam mi to ukazuje to mapa, že mám jít? Co to je? Hled, no. Jo takhle, to si doplní životy. Kam mám jít? Kam mám jít? Musím jít se nahoru.
Wow, jdem si zaskákat. Hop, hop, ach. Co tady zase skočí někdo? Mám otevřít ty dveře? Ale jak se to dělá? Tady. No to se střílí nebo co jako? Ono sněží. Uhu, co mám dělat? Měl jsem jít spodem? Nebo vrchem? To je. Říkal super, nebo co říkal dupr? Šmarja, to je. Mále angličtinu debil, se to nevyznám. Šmarja, co mám dělat? Can't open menu? Menu. Mission lock. Tady jsou nějaké zbraně určitě, aha. Empty, equipped, personal. Zase to může dát nějak jakože k sobě, nebo ne? To je složitý. Nechce mi to někdo vysvětlit. Samozřejmě pod video přijímám jakýkoliv rady tady k té hře. Za každou miniaturní radu budu vděčný. Abych třeba už tý příští, abych už tý příští hře to aspoň trochu dával. Co je, co chceš? Malej hajzl. Co to je? Co to je? Zbraň! Zbraň! Jo! Zbraň! Další zbraň. Tak ta už je vytuněná. Full? Jak full? Žádný full. Aha. Tak takhle to je brokárna. Turn in. To chceš, etolk. Jasný no, tak jakože... Enter collector ward. Accept. Nevím vůbec, co jsem udělal, ale to je jedno. Uhu, to je libovka. Hi. Já si chci vyplnit... Ježiš, travel, co jsem tu zmáčknul? Loading. Update to tap. Take ridden token. Reload speed. Meal damage. Speed. Plus 1%. No to bude asi všechno, protože už nevím, co mám dělat. Watch challenge? Co to je? To je jedno. Tak jdem. Když ma radí. Utíkej. Frajere, utíkej. Tak, mě už by zajímalo, jak dlouho točím. Já to tady přes pravc točím, ale... Nevím teda, jak dlouho už točím. To je blbý. To mám hubo. Ježišmarja, ten je proti mně. Zkusíme tady tu brokárnu. Ježišmarja, ta nefunguje. Co to je za zbraň zase? Co mi to zase dali? Zase po ně něco střílí, bože. Headshot, kritik. Vedle, jo, netrefil. Nice. Na jednu ránu. Tamhle. To byl hit. Je to tam. Tak, reload. Kam teď? Takže tady něco je, jo. To se míl. Baterka. Co to je? To neznám. Kam mám jít? Kam? Co mám dělat? Co mám dělat? Co mám dělat? Co mám dělat? Sakra.
Co já mám dělat? Co já mám dělat? Je to něco psalo? Je mi to ukazuje nějaký počítač? Tady to mám rozstřílat? No já nevím co mám dělat, no tak. Já mám sebrat tu baterku, já nevím jak, furt. Ty to píše, že mám plný ruce. A já nevím, jak mám dělat, abych je plný neměl. Takže udělám takhle, možná. Já nevím, jo. Ne, stejně mám pořád plný. Přijdám sem. Co mám dělat? Fajn, tak já jdu tady nahoru někam. To jim předtím ukazovalo. Nechal jsem tam něco důležitýho, asi ne. Tak. A tady je, já jsem si říkal, že jsem šel špatně určitě, tak. Otevři to prosím tě ty ňoumu, nebo já to přeskočím radši. Ach. Jaký ach? Prostě to otevři. Mám to rozstřílet nebo co? Sir Hammerlock. Co to asi je? No super no, tak jakože už můžu, a já s ním přeskočím. A já tady tam na toho zabiju frér, a už je to dole. Čekat. Jo, už mora, jsem lama, já ho netrefím, a je dole. Mám být v utajení? Nebo nemáme, no asi nebude. Haha. Tady to je nějaký easy. Easy. A tady někdo je. Všemu to tvé. Wow. Oh yeah. Takhle se mi to líbí. Oh nice. Yeah, ta libovka. Nice! Tady ta hra je libová. Wow. Wow, on jde po těch svých? Proč ale? Když mrá, jsem mu netrefil. Aj, po něm. Co máme se tak dělat? Ježíš Mare, už zase padá! Bože, to je ňouma! Tak, co mám dělat? Já nevím, já teď půjdu k tomu. Tamhle k tomu. Oho, teď něco je? Co to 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 je? Hop! Hop! Brum brum brum, kamže máme jít, frére? Ah, tady. Ježišmarja, tak to proraš, ne? Kam jde zase? Bože. To je idiot normální. To je tupec. To je normální idiot. To je idiot prostě, to není ani možný, aby někdo byl takhle blbý, jako tady ten můj. Takže jo. Je, ale to je Sir Hammerlock. Sir Hammerlock Hunter. Ten je s náma asi. Ten je s náma. Kde je, ale tam zmizel. Tak šel. Sir Hammerlock. Je, on je fakt s náma. Co tohle? Tady to něco ukazuje. Ježišmarja, já jsem se snad zašpracnul. Kam máme jít, jo tady. A asi musím jí pomoct, ne? Ačkem. No mám nic dělat, co mám dělat? GIF, něco GIF. Tak jsem mu něco dal. On ho opraví, nebo co jako?
Ježišmarja, to je to jako doktor, jo? Ne, pravář. Aha, hm. Tak to jo, tak to potom je jiná, jako když to plán to. Tam něco je? Tam něco je? Co říkáš, kleptrepu, kleptrepe? Co je, mám tam jako jít, nebo co? Tak já tam jdu, no, jestli jsem zbláznil. Bože, idiot. Tady něco je. Co s tím mám dělat? Co tady mám dělat? Jdu za nima se tady. I see our leader. Tady taky nemám nic dělat, tady taky něco bylo předtím. A už tady jede klepter, on mi něco řekne určitě. Já jdu za ním. Doufám, že to hru hrál aspoň trochu správně. O, co to je? Fast travel. No tak přejdeme někam cestovat. Tak, mně se zdá, že už bych to mohl pomalu ukončit. No, nevím, ještě. No tak dělej, já dodělám tady tu mis. Tak, já něco s tím dělám. A, tolk. Tak. Já tady něco přijmu, enter. Enter. A pro mě co asi dělat, já nevím. Enter. Shield display mode. A tolk. A co? Takže co máme dělat? Top. No, tak jdeme, no. Tak, a já už to nechám na zítra. Já se s... ještě dáme tady talk. Flint mi volá, to někdo ani. Nebo takhle, já to dodělám do dalšího save pointu, nebo prostě něčeho takového. Tady když to udělám, že dám... No, to je jedno. Dodáme to prostě do save pointu. Nebo do checkpointu. A pak uvidíme. Když jsem něco otevřel. Tu. Co to znamená, co jsem to udělal? Co jsem to udělal? Kam jel ten můj frajer? Kam odjel? To je idiot, kam zase jel? A tady je. Já mám mapa. Waypoint. Close. Tak, pojďte, pojďte, pojďte. Aha, tam, tam něco je, něco je skill. Use. Já se omlouvám, to byl bratr. Prostě se musí líst pořád. Nepochopím. Mám něco vzít, nebo co, jako, mám někam jet, nebo co, kuva. Tam je klar, klap, trap. Si říká, že mám jít za ním zase. Kill note. Umři. Šmarja, on mě snad tady udělej. Tak jo, já to budu dělat profesionálně. Oh nice. Co to je? Oni zabili? Co já, když jsem dával Ečko? No ty jo. Tak nevadí. Jak to, že až tady? No fajn, no.
Tak když jsem to neudělal, tak já se s váma pro dnešek loučím. Těším se na to, až budu zase točit tady tu libovou hru, protože se mi fakt hrozně líbí. No a já se s váma loučím a těším se samozřejmě u dalšího videa. Samozřejmě dejte odběr, jestli chcete, abych pokračoval s natáčením Borderlands 2. Já se s váma loučím a čus.